4krát jsem přišel od papíry. Ne, já budu slušný, jsem slušný. Já se bojím. Nikde alkohol, drogy. Jsem první starostování třeba vlastně celý odjezdil bez řidičáku. Ují vole, tady vole do prdele. Jede král. Bábo bělej, jdi, hej. Na dvojku, ne na trojku. Jo. Tady falešný radar jsem udělal, ano. Tady stojí manovka za 4 miliony, úplně bez důvodu. Bez výběrku, no úplně na p***u. Já znamen co? My bysme chtěli skate park. A říkám, to víš jo, fakt faka ne, táhni. Ať jde ty vole. Na dvojku. Nemám likera, nemám likera. Přeci se ti musí poblit celý auto. Tady tomu říká, jdu se ve Sputinovi dopis. Smrsele Tomáš, za všechno, co jsi nikdy v životě proved. Ty jsem prváku na vejce, no. Jsme letěli z dálnice 40 metrů lesem. Ahoj, já bych vás chtěl na začátek tohoto vydání Celebrit Fotoškole upozornit, že ke každému dílu ručně vypisuju titulky. Spustíte je kliknutím na ikonku titulky, jelikož si myslím, že obzvlášť u dnešního dílu budou potřeba. K učiteli Pavlovi, který, jak víme, trochu drmolí, totiž přisedne ještě větší drmolič. Starosta Pavel Novotný. Pavle, dobré ráno. Ahoj Matěj, dobré ráno, fantastické ráno. My jsme se potkali při natáčení videa, kde jsem se na den stal starostou, docela tě to vykolejilo. Vykolejilo. Tak, tím jsem si zpropagoval své jiné video, které ano, si pak můžete pustit. Dejte follow. Dejte follow. A tak, a teď kici. Kolikrát už jsi v životě přišel o řidičák? 4krát jsem přišel od papíry. A ještě ty se s učitelem Pavlem znáš, si říkal? My spolu hrajeme přes karty, no. Já jsem neviděl teda, že má autoškolu. Jsem vůbec netušil, bych to ani neřekl. Já jsem si říkal, to je nějaký snadkový podvodník. Tak jako lidi u těch pokrovek stolů odhaduješ. Tak teď uvidíš, jaký je učitel. Jdeme na to. Jsem moc těšil. Jako sedí to skálu na hlavě, no co? Jo. A čeká, jo. A lidi chodí kolem. Já mám na sedí a čumí. To je krásný. Dobrý den. Nazdar, jo. Dneska to bude o tom, kdo to zázvou vydrží. To bude taky možná další z prostý díl. Ne, já budu slušný, jsem slušný. Civilu. Jsi nervózní. Já dělal v prosinci závěrečné jízdy. Já dostal v prosinci řidičák po pátý. Nikomu nedávejte holky, kluci furt žou a chtěl to jedno. Všem ukážeš, jestli by si zvládnul znova závěrečnou zkoušku. Dneska všem ukážeš, že si znova zkoušku, zvládnu závěrečnou zkoušku v autoškole. Nám to pomůžu tak asi no, stejně. Jsem byl celnic, vole. Ty vole, já se bojím. A můžeme to, jo? Můžeme, takže přátelé, jdeme na to. Dobře. Pojď se na autoškolu, ruce na volán. Jo, počkej, já jsem si... Já čekám, ano. Ještě to nepiš. To si ještě nepiš, tohleto. Nepíšu si to. Poslal jsem si blinkru toho výždění, vole. Ty vyřazuješ proč a dáváš... Prosím tě, já mám už takový problém, no. A teď je můj zlozvyk. Hodně tam neutrál, dojedu si na tam spojku a pak tam udělám rovnou dvojku. Víš, je to takový zazik a podle něho má spoustu řidičů. Zbytečně nám dáváš ten neutrál, když tam tu dvojku máš, zase dáš neutrál a pak se zpátky. Jo. Je tam mohli přeci nechat. Teď mi teda řekni, proč děláš 5krát v autoškole zkoušky, já jsem úplně z toho. Protože mě sebrali řidičák 4krát. Co si proved, bumbal si nebo ne, jako? Ne, nikdy alkohol, drogy. Proto mě nezavřeli nikdy, jo. Prostě soudkyně mi říká, váš tivý šofér. Já mám prostě rád sportovnější jízdu. Takže jsem buď jezdil rychle, nebo jsem mařil. Koukám na ten přechod. Já nevím, 200 na 90, prostě jsem jezdil svižně. Doprava. Bez důvodně trojka, já vím, takže zpátky dvojka. Tady koukám přejezd, přechod dobrý. Směrovka. Kurva, no jo, vlastně. Dělalo ti to někdy problém, že třeba media do toho štourali, že ty jsi ta známá osobnost a takovýhle? Ne, dobře. Důkazem toho budíš třeba fakt, že jsem první starostování třeba vlastně celý odjezdil bez řidičáku. Na dvojku, v klidu máme čas tady úplně. Já jsem se byl v pořadu, když jsem měl IQ taxi, jsem jezdil jako taxikář a dával jsem jim otázky televizní. Já jsem ten jako pořad jako netočil jakoby úplně, jakoby, já tam se vejdu. Já jsem to natočil jakoby úplně jakoby s řidičským průkazem. Tam byl chlap, který tu licenci hlídá po celém světě, jo, po taxi. A ten mi říká, ty vole, Brazílii to ten taxík řídí ženská, co má p***o. Ale vole, ale bez řidičáku. Jsem si udělal řídit, tak jsem si udělal řídit. Dám si taky blinker jednou výjimečně, aby to taky... Nevyřazuj to, vždycky vyřazoval, až, jo, jsi, jako, až když zastavíš, jo, to je hrozný. Hele, ty si dostal promiň. Třeba smyk. Máš ale pravdu, vej? Pravdu, já mám vždycky. Ale proč nemůže být se takhle trošku níž? Můžeš klidně, ale mě je tam, ale ne jako uvnitř, ne, jo, toho volantu, kdyby třeba airbag, jo, nebo cokoliv. Jo. A to jsem se naučil od Danici Patry, to jezdí závody. Pustit volant, když jako boudáš. No, přesně. Hele, a pardon, to se padej, jo? Blinker. Piče, no jo, vidíš. A který zážitek z autoškody jako utkvěl? No, couval jsem právě na Smíchově, u Plzeňské ulice zpravo jsou takový prudký prostě cesty dolů, jo. Jsem parkoval podélně, jsem couval a on mi šlápnul na tu spojku, že to auto vlastně jakoby jelo dál, jo. Já mám se, že mi trefte. Taková prostě instruktorská latina.
protože viděl, že to mám dobře, naposledy mi šlápal to správně, já myslím, že umřu. To byl můj nejstřednější zažitek z autoškoly. Tady máme klid, tady je slepá, to vím, to tady kopeme kanál, to vím. Počkej, tady zprava, já jsem na hlavní dobrý, já musím někam koukat, dobrý. Tamhle blinker si dám už ale. Hezky. Pak je tady přechod, dobrý, čumím. Na trojku, jo, ježiš. Ježiš, pane, jo, a to je můj problém, jako řidiče. No ano. Podtáčím, trošku podtáčím. A blinkr někde? Ježiš, a proti směru přes čáru. Promiň. Já co myslím, že to bude krásný vyhodnocení. Co tady moje stejty, ty vole? Teď ují, vole, tady vole, do p***le. Jeď do h***lu. Jede starosta. Ne, počkej, no jistě. Tak bych chtěl, aby měli aplikaci ty lidi. A vždycky šedu já. Aby, počkej, dvojka, aby hrál rozhlas. Jede král. Jede král. A oni chodili ven a klaněli se. Počkej, počkej, zprava, přednost, ten, tak tady jsem přeporých, počkej, zprava, přednost, dobrý. To zase jsem zase vyřadil, to je hrozně. Hele, zbytečně, zbytečně no, vyřazuješ. Tady je komplikovaná křižovatka tady. No, to je teda komplikovaný, tam by vydala i moje maminka. A nechám tu dvojku úplně v klidu a vidíš to? Jo. A neděláš jeden úkon navíc, nebo dva. Pravdu. Já vím. Hele, překážka, směrovku doleva, levý zrcátko. Dělej, pojď, dělej, pojď, vole, dělej, pojď, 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 a pojď, pojď, pojď. Ježiš, my jsme autoškola s lidským přístupem. Směrovka doleva, levý zrcátko přeci. Jsme jo, dobrý. Tam něco bylo. Zprava se koukám, jo, dobrý, nic nejde. Já se podíval. Víš, mi vidí prapory. Na boku se podíval, úplně v pohodě. Vždycky k levý straně bez vás. Ano. A proč jsme na cyklistech? Já nevím, no protože ne, nesnažím, já jsem nějak nesnažím cyklisty, ty vole. Oni se kývou. Řekněte mě těm lidem, jsem v tom pořadu, důležitou věc, jo. Já jsem cyklista, jo. Já jsem na atrokole, jo. Můžu bych odjat ty dveře, co si má, mám jako fobii, nebo to? Je tam vidět toho, nebo není Adam? Jo, ten pruh, Ježíš Maria, dobrý. No tak jsem debil, zavři si dveře, prostě já to dovížím. Ale. Ale poslouchej mě. Co ty ruce tahle dole, to je závodnice. Abyste řekli důležitou věc těm lidem. Jo, pardon. Já jsem cyklista, já jsem na adrokole neustále, jo. Na mě troubí lidi, jakože na pozdrav, já ne. Já se skvěle knu. Netroub teda cyklisty, ty vole, jako na pozdrav, ty vole. Oni vidí starostu, ale nebo ty, nazdar. Já se vždycky, ty vole. To je růžový kolo. A 32 krásný. Ne, to rodičička, ale. Tady máme kameru, šáp a je to. 30 šou tam je. Tady přejezd, tady je na černo instalovaný zrcadlo, tady na černo to vidí, to poznám ty vole z rychlíku ty vole. Fakt jo? Jo, své volné odsazení dopravní značky, pokuta 50 až 500 tisíc, ano. A proč ještě nemá pokuta? Protože tady je úplně čerce to zrcadlo odsazení. Bábo bělej, dí, hej. Jo, můžeme já. Dobrý den. Zase vyřazeno. Nazdar. Ale pojď se na to, jenom to musím opravit, to musím opravit, to je strašný, to musím opravit. A proč to není dávno hotový? Proč já to opravím? Proč si o tom jenom povídám? Já už mám poptávku, já už si to tohle poptávku. Jo, výběrový řízení a všechno. No, já to kouzla napřímo, ale takovou tu přesně poptávku už mám podanou. Já to nemám co opravovat, tu silnici, to má dělat ESK, ale já ji stejně opravím. Blinkr. Jaký, a tady se kává blinkr, a to musí dávat blinkr na hlavní. Vždycky se bliká, vždycky, jak to ty oseň vidíš, když po hlavní? Baba, bav. A jdu, jdem do těch řepory. Já ti ukážu spadně, tam jsou zajímavý místa, kámo. Tam jsou zajímavý místa, velice, nečum dětku. Pan starosta nemusí dávat si rovku doprava. Nebo se tam... Jak se znáš s Matějem? No my se známe dlouho strašně. Oni mají komplikovaný vztahy. Ano. A to, co teďka viděl nějaký jeho TikToku, že někdo mu volal hystericky kvůli vztahu a Matěj mu říkal, no mě budeš mát kvůli vztahu. Mě kryj se. Ve čtvrtek tamhle to, v úterý tamhle. Standard. To jsem se smál. On je showman, já mám rád. A on má talent, on má talent. A dělal si na tom i dnes, udělal dobrý věci samozřejmě, že jo. Blinkr. A já promiň. Na dvojku, ne na trojku. Jo. A já tam začínám ty redakce, víš co, já jsem začínal tím. Zona 30, řepory je za chvilku budou. Ježíš, to je buzera. Já? Ty vyvýšení, já nestáším úplně. Tady falešný radar jsem udělal, ano. To neříkej. No to jsem udělal, já tady falešný. Ale oni na to lidi jako... Reagujou, počkej, než to zjistěj, no. A to se smí dělat jako falešný radar, nebo ne? Ne, já jsem ani udělal bezhledně povolení. Jo a... Už mám dva. No tady nemusím ale blikat. Tady ne, tady by si mátnu, jo, že chceš obločit doprava. Jo, jo. A samotná, ty vole, to je nějaký divný, nějaký podezřelý, dobře. Nazdá, ahoj, ahoj. To je přesně bliká. Ano, přesně tak. A oni neblikají, odbočuje to. A tady se bliká. Aha, přesně tak. Já myslím, jo, Vlasovci, ano, výborně, ano. Já myslím, že v křižovatkách a u pomníku nacistů se nemusí blikat. Dvě zajímavosti ukážu, jo. Zajímavosti jsou jedna. Teď jsem udělal jednu směrku a teďka jsem jezdím pro svoji dceru a teďka nevím co, že jo. A teďka nevím, jako, jak mám hodně jako jezdit, že? Takže pro ní jezdím tak, že... To odsouvá. To odsouvám, no. Ne, ne, si, jak já. Ježiši, ale zkušeně podezpětnej, protože a vlastně čeká jako mi tady, neklid, čum, ano. Tetínku, ahoj Sárinko, no to víš, jedno směrka se může couvat, no. Nemůže samozřejmě, že jo. Kdyby si tady zaparkoval, už bychom o tom mohli malinko jako polemizovat. Jo, a ale v jedno směr se pouze k zaparkování, a ne, že jí celou vyjedeš, asi tam a zpátky. A teď jste lanovku. Mám ještě dílka, říká, ježiš, pringr, dobrý, já dobrý, počkej. Já mám školku, už nejsem se otočit, no, kolem svýho se, ježiš. Tady stavím lanovku, to je 1 000 000, úplně bez důvod. Tady prostě stavím lanovku. Celá chtěla takovou tu lanovku, takovou tu... Jo, tu houpačku, takovou tu, jak se slezou.
a má to 140 milionů, ta věc, a mě to je jedno. Ty vole, bez výběr, no úplně na p***ču, ale aspoň to stavím. Tady pan Haláška, tady bude, tak bude couvat chvilku, tak si chvilku počkáme. Pan Haláška si zaparkuje, že jo? O hodinu později. Pan Haláška kouká, vidí autoškolu, říká si nějaký debil. Znáte se. Jasně, nazdar Venco, nazdar, nazdar. Teď si mi říkat, že já autoškolu, no, jasně. Po šestý, nebo tady. Starosta, ty vole, legenda, ty vole. Tak mám skatepark roku. Teď jsme vyhráli skatepark roku. No, to je skatepark roku. Stejně, jako tady, já tak můžu pak nadech, ano. Já kde chci. Zatím bezchybná jízda. Tady byl fakt pozemek rozbordelený. K h***u. No a jednou přišli děti, ty vole. My bysme chtěli skatepark, jak mají v Ořechu. A říkám, to víš jo, fakt fakané, táhni. No a podívej. Počkej, ty mě připomínáš toho Bohuše z Krušovů. Tak, to, jak a, my chceme kolotoč, tak máte kolotoč. Fakt zůstali to, no. Já už tam nechci, ale já jdu. Potěž pam. Blinker, přesně tak. Počkej, jaký blinker? Kurva, no jo, blinker, světla, ty vole, ježiš. Tam myslím, že se učím, učím jezdit, to je taky moje, to je můj George, ale. On neví, on je z matry, jak saňky letě, počkej. Či já mu to ukážu tady. Ale tady nebojte, já se... Já chci mě naučit tady s tím couvat, jo. Tady mám koně, koně, no, tady mám koně. Kluci, tady jsme v Žeporích. Blikáme. Na dvojku. Nemám blinker, ty vole, nemám blinker. Blinkají ti děti v autě? Když jedeš, no, no, Sarka občas jo, dí, prostě, dí si nějak tak smrát, ty vole, se s tím, ty vole, ať jde, ty vole. Přeci se ti musí poblit celý auto, když je. No, blinkáme. Že jo? Malá mi blinká. Oni tam jdejí. A jak hadr na holi ty lidi? Mám dvě hočičky, no jedna takový hodně poblion. Hele, a zase ten George, no, pojď se. Pojď se tady, vole, do p***le. No, to škola, to Ježíši Krista. Teď už nebude návědět, ty nebude návědět. George, já to musím jít do garáži, já tam mám nějakou komunální techniku, já tam mám kontejner. No tak jeď do p***le, ale do p***le. A proč to děláš? To je jako nějaký tvůj relax nebo? Jasně, jdu sám jakoby sypat někdy, jo. Jako, aby ti měli rádi? No ne, no ano taky. Jdeme taky na to. Počkej, jsem si byl teď, au, ježišmane, promiň. Teď tomu říká, jdu se vést Putinovi dopis, ty bo. Tak jedem, jo. Jsem ti papír, jsem si udělal proto. Tady mám nástupiště starý a já tam studoval ten kontejner. Ano. A tam ležel bezdomovec. Já o něm viděl, ale on dělal, že tam není. A já mu vedle hlavy skládám celé půl nový kontejner. Já to o něm viděl, ale uvědomil jsem si tam, kdybych, vole, ho usmrtil, tak ji zavřel. Okamžitě. Bez jíčáku, rozumíš? Smrsele, Tomáš, za všechno, co si mi v životě proved. A máte to tady, a víc, že si ho duší, okamžitě. Ty jo, ale dík, seš kámo. Jo, to málo. Ne, víte, jako od toho stolu si odejít. No jasně, já to potřebuji. Terén. Já si mám kolo a jedu do terénu. Pojď. Máš ještě jinou práci, ale kromě tohle zametání a starosti a takové věci. Kampaně pro ODS a studuji vysokou školu. Bezpečnostní management, kriminalistika, kriminologie. Já jsem vlastně přerušil vysokou tenkrát a teď mi to mrzelo. Já jsem byl zamilovaný a teď jsem učil polsky a ukrajinsky a všem jsem si, že už mi to tak nejde, že už mi je 40. Prostě jsem si řekl, že si dodělám vysokou buď teď nebo nikdy. Takže a zase ten idiotamhle. On se teď tady před tebou předvádí a byl vykročil, že maká. Studuju, teď jsem prváku na vejce, no. Zavolám ten typický neurotik, nepozornej, nepozor, já už jsem dál. Po těch zákazech řízení všech jsem si uvědomil, že teďka úplně bezdůvodná teďka. Jsem si uvědomil, že... Proč tam dáváš? Podtáčím to. Víte, měl jako řídit jako silný auta třeba, jo? Já jsem prostě jako nepozorný za tím volantem. To vidím. Takže já sám se snažím jako auto neřídit, prostě jezdím tou komunální technikou. Já jsem si pořídil elektrokolo z dotace dvě a já jezdím na elektrokole. Já potkám lidi na tom elektrokole, on to je celkem rychlý, jak babeta, a já tom kole vjedu do vlaku tady u nás a vjedu na Smícháči. Ano. A jedu si na magistrát, si objedu všechno. Ty jsi se dal teď hrozně moc jako na boxování, je to tak? Jo, no. S kým bys se chtěl nejvíc utkat v ringu? S Davidem Limberským a s Tomášem Řepkou. A na tom jednom z toho sešlo a na tom druhým se možná pracuje. To, když potom máš nějaký vážnější jednání, seš furt ten novotnej, ten showman, nebo my prostě fakt to musí vést, jakoby... My toho zneužíváme, toho mýho týmí pověsti. Takže já se chvám jako úplně magor někdy. Ano. Ale moji místo starostové to tam se mnou hrajou, takže já jsem prostě magor a já prostě po nich se hodím maketu po těch lidech. A jdu do hejzlu. A oni, no, je to debil, ale lidi mají rádi. No a oni nás podceňují, že oni se na ně nepřipraví, oni se na mě jdou vlastně podívat, že jo? Jo, vlastně, jasně, jo. No a důležitý, ale je tu proti stranu přesvědčený o tom, že jsi schopný jako dostat ty svý hrozby. A já nemusím nikomu vysvětlovat, dokazovat, že jsem schopný všeho. A my s tím pracujeme jako Řepory, hodně s tím pracujeme. A ještě bych chtěl říct jednu věc. Poutejte se. Já jsem přišel jako spolujezdec těžkou autonehodu velmi, jsme letěli z dálnice 40 metrů lesem a přišel jsem jenom díky pásu. A my jsme pokázali ten poslední strom, ale nic se nám nestalo prostě proto, to bylo fakt klíčový, byli jsme připoutaný. Nesnáším lidi, co říkají, já se nepoutám, vole, ty piče, hovno. Veronika, prosím tě, já vím, že máte s Lukášem velký plány, láska, a teď jsem to přišel já a je konec. Fitko blb, konec, utečeme spolu. Aka? Bude mít Lukáš, to je jedno hlavně, že budeme spolu. Ale já nechci do
Kurý, a kde bydí Sitko Blbem? Tam někde na Hájí. No ty, no to je fantastický, ty. Ještě než to oba Pavlové zhodnotí, pozvu vás na Hero Hero, kde najdete záběry z dnešní jízdy, které se už sem na YouTube nevešly. A tady je ochutnávka. Tady budu pod stolem na hráku, tak to myší budu dělat nad hlavou, tak to tady furt povedu líp, jak to tady vedli oni. Ta práce je šílená, ta práce je tak šílená toho starosty, že se lidi nestaví na konní práce. Jseš tam non-stop v té práci, lidi tě s***ou, já si fakt můžu dělat úplně co chci. Úplně, jako úplně, já tak můžem trávu, když si jsi kancelář. V Zeporích ví 5 lidí, kde bydlím. Jako vážně, a já vám to ukážu. Já jsem bez papíru lecos. Mám různý fintry, na to jsem měl, že jo. Oranžový majáky jsou nejlepší. Já jsem vzal jako navigátor rally. Zatím mám spojka, ale letěli jsme lesem 160. A on říkal, máme spojku, máme spojku. Jsem se dostal do střetu s Partyšovou takovýho, že takový překročil jako fakt jako hranice, tak mě fakt jako poslal mafián. Mají tě rádi ty občani nebo ne? Půlka. Děti museli být v kampani, prostě na plakátech. Já jsem jako moje, protože tady to bylo fakt těsně. Mám sestru místo starostku teďka nově. Když se nepovedl převrat v Zeporí. Pokus mě svrhnout skončil tím, že tady KDU je mimo zastupitelstvo, Piráti tady byli zrušený a sestra je místo starostka. A já říkám, děti, strana je vysoce konkurenční prostředí. Ale kdo jste nehráli od Runy Pražský ODS, nevíte, co to je strana, ty vole. Máš někdy tendence odjít z té politiky. A ono to jako není jako na celý život. Chtěl bych ještě být normální novinář. Tam 19 zápisů kartěřiniče. Já jsem si koupil policejní kobru, já jsem si koupil 3-6 benzín Lauren a Clement od policie. Tam je v tom kulturáku, tam jsem strávil 300 hodin prospěšných prací. Tam jsem přemýšlel, vole, vlastním způsobu řízení, vole. Pavle, myslíš, že jsi řídil tak, že jsi tu zkoušku udělal? Myslím, že ne. Jsem roztržitý neurotik. Myslím, že jsem opakovaně nedal znamení o změně směru jízdy a to bude asi velký problém. Příště. Udělal to nebo ne? No ty, tohle bylo něco hroznýho. Já jsem tohle v životě nezažil. Já jsem si ani prostě nestačil už psát žádný poznámky, kdy to už prostě nešlo. Ale za tu show to prostě stálo a on je fakt, je to magor. Super zážitek, přátelé, děkuju moc, ale neudělal bych. Dnešní celebrity v autoškole končí. Budu moc rád, když dáte like, mějte se krásně, ahoj.